tohle video jsme byli uvězněni v místnostech s těmi největšími českými youtubery a naším úkolem bylo dostat se odtud pryč. Takže se tě zajímá, jak jsme to dokázali, tak sleduj až do konce. Wow, tohle je naše místnost, nalevo se nachází merch a napravo naše plakáty, což je wow, hustý a za mnou se nachází Lego zeď, kterou za chvilku mimochodem zbouráme. Tady jsou tlačítka a na nich jsou nástroje, tak uvidíme, jaký si zvolíme. No a podívejte se, co je tady. Co? Tady jsou malý nerfe. Jo, a rovnou se změnu na ochranu a rovnou i tenhle merch. A Domčo, na něco si zapomněl, koukej, jsou tady z brusu nový boty kocourka Boríska, který jsou fakt pěkný a najdete je dole na Fizishopu. Vlastně všechno najdete na Fizishopu, rovnou bych si je vzal na sebe, ale nechci si je zničit. A Fizi, ty můžeš rovnou zvolit nějaký nástroj. Dobrá, jdu na to, Víťo. Lidi, přemýšlím, jaký tlačítko zvolím. No, je jich tady fakt hodně, ale zvolím třeba tohle hned vedle sebe. Uvidíme, co to bude za nástroj. Motorová pila. Wow, no teda, tak tohle bude asi fakt síla, takže nasazuju brýle a Víťo, pojď řezat. Lidi, tak tohle je fakt dobrý nástroj, protože kdyby nám tam padlo třeba koště, tak to podle mě neprobouráme. Tak jdeme rovnou na to. Luci, máme problém. Motorovka přestala fungovat. Co? Co? Co jsi říkal, Víťo? Ono se vybila baterka u motorovky a už tam chybí fakt jen kousek. No tak počkej, pust mě k tomu a já to zkusím vyndat. Jo, zkus to. Tak pojď, Domčo. Já ti pomůžu. Jo, to je to. Jo. Tak. Jo. Jsme tam. Jinak lidi, bylo to víc náročný, než jsem čekal. Jsem úplně spocenej. Myslel jsem si, že to bude jednodušší. Lidi, jak se tak na to dívám, tak tohle vypadá na místnost youtubera House. Koukejte, to je jeho logo. No, celkem koukám, že tady bude asi všude Roblox, tak to pojďme pořádně prohlídnout. Domčo, pojď za mnou. Jdu. Tak? Moc dobře se sem neleze. No, to vůbec. No, dobrý, ale hlavně, že jsme se sem dostali. Víťo, co? Ty už jsi tady vlezl v počítači a hraješ? Jo, byl tady zaplý Roblox, tak jsem si rovnou zahrál. No to je fakt hustý, ani jsi tady nešiml, že máš na počítači Robuxy. Co? No, jdu dát do počítače. Já je tam chci dát do té hry. No, bohužel nejdou. Co? Klíče! A k čemu jsou? No, to bychom měli objevit, k čemu budou. Tak jo, jdem to objevit. Wow, lidi, koukejte, tady je tato Roblox nervka, která vypadá fakt dobře, ale zatím jsem neviděl žádný trezor. Domčo, není za tím logem? No, co? Podívej se pořádně. To je možný. Není, no, sam není. Ach jo, a v těch poličkách? Je tady jen tahle knížka a kladívko, to můžeme použít. Co? Tahle knížka? A k čemu je? Třeba tam něco píšou. No. Tak ji otevři. Co, tam je takovýhle malý trezůrek? To je hustý. To jsem nikdy neviděl, co v tom je? Hornet postavičky! Já si beru do kapsy. Tak já taky. No a můžeme jít ničit, bylo tam to kladívko. Tak jo, jdem se rovnou podívat do další místnosti. Tak. Na youtubera stejka. Jo, wow, tahle místnost vypadá fakt luxusně. Lidi, jak jste si asi všimli, tak tahle místnost je plná popcornu. Takže se tady pořádně nadlápneme. Říkám si, že ten popcorn tady bude asi z toho důvodu, že youtuber Steak hodně často natáčí zajímavý fakty z filmu. No, asi bychom se měli tady maloučko posilnit, protože Bůh ví, jak se pak najíme v dalších místnostech. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví a chtěli byste další tyhle ty místnosti, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme to dát takových 50 tisíc, tak běžte dolů a klikejte. Mňam lidi, teď tady s Vítou chillujeme, ale chtělo by to nějaký film. No já bych si pustil Simpsonovi třeba. To jo, ale podívejte se, tady jsou reakce na nás. Mám tolik reakcí, ani nedokážu spočítat. No, jich fakt hodně. To jo, ale měli bychom se dostat už do další místnosti. Jo, stačilo už, odpočívání, jdeme makat. Domčo, makej! Tak, pořádně to je to těžký, Víťo! Co? No, ono se ti to vrací! Wow! To je mentovo místnost, je celá zelená, nevím, to mi tohohle panáčka, ten je taky zelený, by si tam hodil. No, Víťo, já bych ho tady spíš nechal stejkovi. Jo, dobře, tak já ho tu nechám a jdem k mentovi. Lidi, vypadá to, že ment má rád auta jako já, což je fakt hustý. Podívejte, tohle velký fáro. Wow! Má tady Hot Wheels záky. No. Teda? A tyhle hodiny, které jsou udělané ze značky, ale nefungujou. No, koukám na to, Domčo. No, tak se podíváme dál, samý auta. Co?
Máme tady další nástroj! Výborně, no, ten by se mohl hodit Víťovi! Tak jo! Lidi, i když je tahle místnost fakt cool, tak bychom už měli jít do další. Jsem fakt zvědavý, co bude jako další youtuber. A tentokrát budeme mlátit do fotky M-teamu. No, tak bohužel musí to zvládnout. No tak jo, jdeme to zbořit. Tak pojď. Jo. Co? To je docela pevný, lidi. A teda? Co? A tam je nějaká tma? Jo, jde to, ale v té místnosti je nějaká tma, vidíte to? Jo, vidím. Co? Třeba tam vidím nějaký Minecraft, Víťo. Jo, taky už vidím kostičky. Tak pojď na to. Jo, uděláme tady větší díru a můžeme jít. Co? No? Tady je kostička hned. Jak si tam dostanem? Víťo, zkus to celý pořádně probourat. Tak, co nejvíc to jde. Kluci, to bude nějaký Minecraftový youtuber. No, typuju, Syria Curry? No, uvidíme, necháme se překvapit, Víťo. Jsem zvědavej. No, tam už se snad vejdeme, ale musíme se probourat ještě těma kostkama. No, to je pravda. Och jo, ale třeba tam bude něco zajímavého a přijdeme, co to je za youtubera. Uvidíme. Lidi, v téhletý Minecraftový místnosti by se nám hodil nějaký nástroj, třeba sekira nebo diamantový krumpáč, ale bohužel sebou nic takového nemáme, takže musíme si tady pořádně udělat prostor. No, a lidi, jak můžete vidět, tak tohle už vypadá na nějakýho Minecraftového youtubera, typoval bych gamer. Tak, zkusím to ještě víc odhalit. No, jo kluci, to bude on, tak sem pojďte. Kluci, víte, co si říkám? No. Že tady jsou jenom Minecraft kosti a chtělo by to najít nějaký poklad nebo něco. Jo, třeba je tu někde schovaný Batman anebo Dodge? To je pravda. Tak gamerovi se hledá. Tak hledáme. Tak. Co? Já nic nemám. Hledejte. Tady něco je. Co tam je? Bačkůrky. Cože? Růžový. Růžový bačkůrky. Jo, to je fakt divný. No. To nevím, jestli to nějak souvisí. Ale asi jo, dobrá, kluci, nevadí, jdeme bourat! Jo! No, tak? Jo! Teď už se nám vejdem! Vypadá to, že jo, kluci, tak pojďte! Jdo! Co? Tady to je fakt zajímavý a ty hřebeny všude? No, kluci! To je stejný barát! Jo, přesně tak. A tady je dvanáctka. No, koukám na to, Domčo. A tady rovnou kola, tak bych ji mohl otevřít. Tak. No, mám taky no a dopí se. Wow. Zajímavý. A koukejte, A jako auto, B jako brak. Family friendly stage 12? Wow, hustý, no, to mi připomíná stejovo intro. Jo, to asi bude to jo. A rovnou tu má i nervku. Wow, zajímavý. Já to beru sebou, tak jo. Dobrá, ale kluci, vypadá to, že jsme u východu. Co, tady už nebudou další youtubeři, já chci ještě. Já taky. No lidi, tak pokud byste chtěli ještě další video s těmito místnostmi, kde budou další youtubeři, nebo třeba tiktokeři, tak rozhodně běžte lu a klikněte na tlačítko lajku a pojďme to dát těch 50 tisíc. Tak jo, my se s váma loučíme, mějte se hezky a příště zase ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na fizyshop.cz a hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!